Takže čus děcka, tady top. Jistě víte, že jsem vydal video, jestli mám začít točit. A abyste mi psali do komentářů na Facebooku, jestli má to cenu teda. A ještě abyste mi dali like, nebo tak něco. U toho videa bylo 9 lajků, to ostatní nepočítám. Takže tak. Jinak tyhle ty mečíky, ty mám teda půjčený od Shavase, abych to uvedl na pravou míru. Na pravého míru. Mám nemám náušku. Jinak točím den, jo. A už mi tady přišly 2 zprávy. Tohle si nevšímejte. 2 zprávy od fanoušků nejspíše. Jak by mi to asi neposílali, takže tady mi někdo napsal, že jsem pro skill Steen a best youtuber, za což moc děkuji. Moc si toho vážím a hodně mě to zahřeje u srdíčka. Tak otevřeme a koukneme, co tam je. Takže je tu svitek z mrtvých stání. Iniv, děkuju moc. Nečekal jsem to. Moc ti teda děkuju. Tak. Další tu máme Hi a I am z Hadov. Ne, samozřejmě si hraju jenom nabila, že neumím anglicky. Hi, I am Shadow. A taky mi něco poslal. Takže tady napsal, že je dobrý, s tím asi nesouhlasím, protože jsem s tím byl v BG a moc si to tam nedával. Ale nic proti těmu nemám. Poslal mi 100 olejem namočených látek. Jako děkuju za to hodně moc, protože to určitě využiju na výrobu nějakých PvPček 44 level. A to by bylo asi všechno. Jak můžete si všimnout, že jsem trošku nachlazený, mám rýmičku, takže asi zítra nepůjdu do školy. A tak, no. Jinak teď si můžete všimnout, že půjdu BG, ježišmarja, že teď půjdu BGčko s nějakýma randomama. Teda Spiriakup je dobrý. Tak to je asi pro toto video všechno a zase třeba příště, no. Čus!